je ZAPO, takže to, čo bude nasledovať, je iba pre vás, ktorý máte viac ako 18 rokov. Čakajte veľa zábavy, platené partnerstvo, umiestnenie produktov a language pomerne často za hranicou. Nejdůležitější asi ze všeho je ta komunikace s klientem a ta mi trvá někdy fakt hodně dlouho. Já si s klientem prohodím několik mailů, abych vlastně navnímala, co on vlastně přesně chce, jaký má očekávání a podle toho pak jako tvořím scénář, který mu taky pošlu na schválení, že myslím si, že tohle byla ta cesta, co mi trvala nejdýl. Vlastně uvědomit si, že nejdůležitější je ta komunikace s klientem a že na tom se staví a až potom se udělá to video, ta zábavná část, která jde potom následně vidět. Ahojte, dnes sa budeme rozprávať o UGC v praxi. O tejto téme sme si už veľmi veľa povedali. Nájdete na YouTube Content Marketing od APZ niekoľko zaujímavých podcastov práve k téme UGC. Ale dnes som si tu pozvala ďalšiu UGC content kreatorku. Ahoj, Denny. Ahoj. Lebo Denny Šulíková, ty sa venuješ na sociálnych sieťach práve tvorbe UGC. A je to to, čím si začala? Alebo aký prvý typ kontentu si začala tvoriť? Já jsem vlastně začínala, že jsem normálně spravovala klientům sociální sítě, Instagram, Facebook, nastavovala jsem reklamy, prostě jsem byla social media manažer a potom jsem nějak přešla k tomu UGC a věnovala jsem se tomu asi rok a půl aktivně a pak jsem přešla na influencering, nevím, jak Influencing. A ktorá bola tvoja prvá sociálna sieť, ktorú si založila? No, Instagram. Čiže ty si už začala Instagramu. Ja som ešte z tej generácie, ktorá začala na Facebooku, na LinkedIne. Když možná i na Facebooku. To už si nepamatuju, to je strašne dávno. A keď ty si tvorila vlastne content značkám na Instagram primárne, ano? Ano, primárně gastru, protože bývalý přítel měl gastra, takže jsem začala vlastně tam a postupně jsem se dopracovala až na videa. Mne sa páči na tvojom kontente, že ho máš naozaj taký ten svoj prirodzený vibe, a že naozaj stále je to prirodzené, ale zároveň aj reklamné. A teda vnímala si to od začiatku takto, alebo aký bol ten tvoj vývoj v rámci tvorby? Já si myslím, že já jsem to měla docela v sobě. Já jsem takový kreativní, estetický člověk a tím to asi nějak začalo a vlastně podle mě se to vyvinulo určitě postupně, že určitě na začátku, když jsem začala tvořit na Instagramu, tak jsem si nemyslela, že jednou budu vlastně vytvářet videa pro klienty, UGC videa a nějak postupně to přišlo, ani vlastně si nevzpomínám, jak to přišlo. Já si myslím, že jsem viděla, já jsem viděla na facebookové skupině, že někdo hledá UGC tvůrce na tvorbu videí pro Olympii v Brně a tak jsem se vlastně přihlásila, jsem ani nevěděla, co to je, ale prostě jsem se přihlásila, ten klučina mi napsal, co je potřeba a tak jsem vlastně nějak začala, pak na mě začaly vyskakovat na Instagramu a na TikToku hlavně různý videa ze zahraničí, tady o této tvorbě a tak nějak jsem začala, no. No presne tak si to mala, že začala si pozerať asi prvé UGC a hľadať a potom to už išlo, hej, že ten algoritmus si ťa našiel. Tak, no. A já si myslím, že jsem to měla jako od začátku v sobě, protože jak jsem vlastně se věnovala tomu marketingu na těch sockách, tak jsem asi aj dokázala přemýšlet jako na té straně toho klienta, ne jako tvůrce a to si myslím, že jsem měla velký plus, protože jsem věděla, jak ten klient co vlastně vyžaduje, co potřebuje a tak jsem to dělala tak přirozeně vlastně, protože když jsem spravovala ty sociální sítě ještě, tak už to jelo vlastně, že jsme si pozvali někoho, aby nás navštívil a aby z toho udělal nějaký výstupy a já jsem přesně věděla, co chci a tak jsem asi aj takhle nějak přeskočila vlastně i na to, že se dokážu navnímat na toho klienta, který mi řekne, co chce a vlastně... A toto je výborné, lebo toto si myslím, že niektorým UGC tvorcom chýba, že hneď vhupnú do tej tvorby, určite, ale ty si bola na tých obidvoch stranách, keď sa to tak vezme na tých obidvoch brehoch. Presne, a to je výborná východisková situácia, že si sa poučila vlastne z toho obdobia, keď si niečo tvorila, tak už si nemusela robiť tie chyby, ktoré robia iní UGC tvorcovia. Keď si zoberieš ten UGC vlastne svet a influencerstvo, tak kde sa cítiš aktuálne lepšie? Lepší, ono se to určitě nedá kombinovat, protože že UGC je o neznámý tváři, influencering je
o známé tváři, takže já se asi teďka cítím víc u toho influencingu, protože mi to je asi možná přirozenější a vlastně tam nemusím až tak přemýšlet reklamně, ale je to vlastně obraz mé osoby. Takže teď se cítím dobře v tomhle, ale to UGC mi chybí, protože je to úplně něco jiného. Ty videa jsou fakt odlišný a mě bavilo nad tím tak jako strategicky přemýšlet, a aby to video bylo fakt dobrý, aby to video prodávalo tomu klientovi, aby to nosilo ten zisk z té jinačí stránky než influencer. No. Ale poďme sa stále baviť o tom UGC, pretože to sa mi páči, že ako si tým prechádzala a práve možno túto debatu, keď bude niekto počúvať, tak nech sa poučí kľudne na tejto debate a na týchto informáciách, pretože Denisa prišla pobaviť a podeliť svoje know-how, svoje skúsenosti, takže chcela by som presne o tomto UGCčku sa najprv začať baviť a potom môžeme k tomu influencerstvu prejsť. Lebo mňa by zaujímalo, že celkovo ako dlho sa tomu venuješ, tomu samotnému UGC? No já jsem začala začátkem roku 2024, myslím si, že někdy kolem toho apríla tak nějak a vlastně, jakže byla ta otázka? No, že kedy, áno, to si zodpovedala, že kedy si začala a že otázka je, že čo ťa tak najviac prekvapilo, respektíve keď si robila tento typ obsahu, tak čím si prechádzala v tých začiatkoch? No, asi jako každý začínající tvůrce, tak jsem si říkala, že to bude jednoduchý, že jenom natočím video, postříhám ho a pošlu, ale ono to o tom vůbec není. A po čase jsem až přišla na to, že nejdůležitější asi ze všeho je ta komunikace s klientem. A ta mi trvá někdy fakt hodně dlouho. Já si s klientem prohodím několik mailů, abych vlastně navnímala, co on vlastně přesně chce, jaký má očekávání a podle toho pak jako tvořím scénář, který mu taky pošlu na schválení, že myslím si, že tohle byla ta cesta, co mi trvala nejdýl. Vlastně uvědomit si, že nejdůležitější je ta komunikace s klientem a že na tom se staví a až potom se udělá to video. Ta zábavná část, která jde potom následně vidět. A to jsem si dřív nemyslela, že to bude jenom klient pošle brief a prostě hotovo, ale řeší se daleko víc věcí. Vlastně možná i 80% jsou tady tyhle e-mailové komunikace, konverzace a 20 je ten výsledek, no, to video. Takže určite. Asi tady toto. Že to není keď ti prišiel ten brief, tak čo bolo také, že si povedala, a možno aj také situácie, určite si to nemala rád, že pre pána Jana, toto nemyslíte vážne, to ako mám urobiť, že keď si potom následne to konzultovala s klientom, že či si priznal, že aha, no tak toto sme asi trošku prepiskli v tom briefe, že lebo sú značky, ktoré majú skúsenosť s UGC tvorcami a určite sa stretla so značkami, ktoré ste mali tú situáciu, že si ty možno bola nováčik, alebo si mala za sebou niekoľko takýchto videí a oni úplne, že skúšali, lebo je to nový trend, nový fenomén, takže veľmi veľa značiek nevie, čo môže očakávať od takého tvorcu. Já si myslím, že jsem na tohle měla docela štěstí. Mně nikdy nepřišly žádný jakoby bizáry nebo něco takového. Myslím si, že je to i tím, že já vlastně už dopředu tu komunikaci nastavím tak, že já chci prostě vědět úplně všechno, co se po mně chce. A tak si to pak nějak jako směřuji. Takže mě ty briefy, buď si to nepamatuju, což je taky možný, dost, nebo to bylo v klidu, že já si nevzpomínám na nic, co by mě jako, co se týče toho briefu, vyvedlo z míry. Co se týče smluv, tak to už je něco jiného. Máte radi podcasty a chceli by ste nám pomôcť ich zlepšovať? Chceme vedieť, pri akej činnosti ich počúvate, či vám prekáža reklama a aké podcasty podľa vás na našom trhu chýbajú. Záleží nám na vašom počúvaní, zážitku aj na vašom názore, preto vás prosíme o vyplnenie nášho podcastového prieskumu. Nájdete ho na www.zabavavpodcastoch.sk/prieskum. Čo ťa vyviedlo tak z miery? Licencia, dĺžka použitia? Ano, přesně to, že ať už je to neomezená licence, prodej své imidže, teďka AI, že jo, do toho začalo zasahovat, takže jakože se vzdávám vlastně toho svýho obsahu, že já nejsem autorem toho obsahu. Fakt, většinou je tady toto problematika polských značek, teda, že oni mají vyloženě ty smlouvy takhle drsné a tady toto, no, teďka byla smlouva o nějakých 9 asi paragrafech, nebo niečo a myslím, že jsem ich vyškrkala, že proste bolo to, ale hej, nám sa v praxi stáva, že keď toto konzultujeme so značkami, tak veľakrát oni majú defaultne nastavené tie zmluvy a keď im vysvetlíme, že no pozrite sa, ale takéto situácie sa môžu stať
a preto nemôžeme tieto body akceptovať, tak oni si uvedomia, že aha, áno, že je to naša chyba, lebo sme si to nie dôkladne prešli a predsa len je to taký právny text, ktorý niekde odniekal zobrali a neuvedomili si. No a možno aj keď si uvedomujú, tak keď im to je vysvetlené, tak potom sú dve možnosti asi. Buď to naceniť, Áno. a druhá vec, alebo poviete, že OK, neviete si to zaplatiť, tak tým pádom upustíte zo svojich požiadaviek. Přesně tak. Já teda většinou, když to přijde, ať už ta smlouva nebo ty nesmyslné požadavky na začátku, tak buď ani neodepíšu, protože toho je prostě strašně moc. Protože mě nebaví jakoby poučovat ty lidi a někdy se mi to stane, že prostě jim napíšu, že toto je absolutně není kompatibilní s mojí politikou a že ani nemám jako tu snahu se nějak tu smlouvu přetvářet. Nebo takhle, já mám svoji smlouvu, UGC smlouvu a když ji nechcou podepsat, tak prostě najděte si někoho jiného. A toto je výborné, toto je možno tip pre vás, že mať vyhotovenú svoju zmluvu, svoje podmienky, svoje všeobecné obchodné podmienky. Hej? Určite. Že toto je výborné, že takto nad týmto rozmýšľať a tí, ktorí chcete, či už sa venujete UGC tvorbe, alebo celkovo tvorbe, alebo influencer marketingu, tak toto je niečo, čo si myslím, že aj tej značke vie pomôcť navnímať, Určite, na ktoré veci dať pozor. A pre tie značky, ktoré prvýkrát spolupracujú, tak tým pádom je to pre nich ako keby taký možno aj checklist, že aha, tak toto. Určite, áno. A tým pádom aj profesionálne rastieš v ich očiach, pretože 100%, si uvedomia, že aha, tak ona nad tým takto rozmýšľa, že wow, pracujem s profesionálom a viac si ťa začnú ceniť a tvoju prácu. Jo, já si myslím, že za tu dobu, co jsem, jako nechci se úplně chválit, jo, ale pochválím se. Ale áno, treba. Tak za tu dobu, co jsem to UGC dělala, nebo dělám, k tomu se ještě asi dostaneme, tak jsem si to fakt vyšperkovala, takže už z té první zprávy, co já posílám, jde vidět, že asi o tom něco vím. A myslím si, že i na základě toho ten klient, když to navnímá, tak pak ta spolupráce se i dokončí, no. Že to není jen takový, ano, udělám vám video, ale já mám vyloženě postupy, co posílám a i tam bodově vždycky vyjmenuju, jak vlastně ta spolupráce se mnou funguje, jak to probíhá. Kľudne nadviažme na to, čiže aké máš také ty postupy v rámci tej spolupráce? Mě vždycky, když někdo osloví, tak ze spoluprací, tak já jim odpovím, že děkuju za nabídku, mrknu se, o co vlastně jde, pokud mám zájem, tak rovnou přikládám ceník. Portfolio většinou ti lidi vidí, protože na mě většinou přicházeli podle mě z Instagramu, protože jsem měla i svůj profil, na který jsem vlastně dávala cokoliv o UGC, to většina tvůrců má. A myslím si, že to byl ten základ, kdy na mě přišli, takže portfolio určitě viděli, takže posílám ceník a pokud s tím ceníkem souhlasí, tak pošlu vyloženě, co mám nachystanou zprávu, vlastně jak ta spolupráce se mnou funguje, kde mám vlastně v bodu 1, že zjistíme vyloženě cíle ty značky, jakou mají strategii, jak se na to dívají, co potřebujou, jak si to video představují, všechny možné informace. Za druhé, vlastně pak, jak mi tohle pošlou, tak na základě toho já jim pošlu smlouvu a jakmile ji podepíšou, tak během toho vlastně já tvořím, jakmile ji podepíšou, tak mi pošlou ty produkty, během toho já vytvořím scénář, ten jim pošlu a oni ho odsouhlasí, přijdou mi ty produkty a já vlastně začínám stříhat, točit a pak na závěr posílám. Co je taky důležitý, tak si myslím, že poslat, nebo já mám takový způsob, že já vlastně už rovnou tady v té první zprávě, kdy posílám vlastně tu spolupráci se mnou, tak mám v posledním bodě to, že konečné finální video posílám až po zaplacení faktury. Protože se mi mnohokrát stalo, že jsem poslala video, který už bylo nasazený i v reklamě a já jsem stále neměla zaplaceno. Takže posílám předtím, než pošlu finální video, tak pošlu fakturu i s náhledovkou, s náhledovým videem, kde mám prostě přes celý video napsaný náhled a jakmile mi uhradí fakturu, tak teprve jim posílám to video. A to si myslím, že je důležitý říct fakt už na začátku, aby s tím ti klienti počítali. Áno. Toto je výborné, no toto je ako keby taká kvázi nevýhoda pre UGC tvorcov, lebo ty keď si influencera dávaš to na svoju vlastnú sociálnu sieť, keď klient neuhradí, no tak to stade dáš preč. Hej? Akože ešte dokonca mu vieš cez tú sociálnu sieť odkázať svojim sledovateľom, že toto sa stalo, hej? Akože keď nedodrží zmluvné podmienky, len áno, keď to video poskytneš v nejakej MP4 alebo v MOV formáte,
klamáte, tak tým pádom strácaš ten obsah, hej, a už sa s ním dejú tie veci, ktoré sa dejú, no. Takže toto je celkom zaujímavý ako keby nápad a benchmark, že ako sa to dá. Takže môžete nad tým aj takto uvažovať, prečo nie. Určite. A chcela by som sa spýtať, že keď už hovoríš o tých procesoch, že ako to máš celé nastavené, tak kedy prišli také tie veci z praxe, také tie aha momenty, jeden ma napadá, jedna z konkrétnych otázok a napríklad, že bolo tam v briefe niekedy od klienta, že presne túto vetu povedzte s týmito slovami a vôbec ti to nepasovalo, bolo to možno aj gramaticky nesprávne alebo štilisticky nesprávne a klient na tom trval. Jo. A musela si ho upozorniť? Sú také prípady? Ano, jsou a já většinou, když se po mně chce něco úplně přesného, tak říkám, OK, já to zkusím, ale pokud mi to nepůjde přes pusu, protože to se taky může stát. Jo? Já mám třeba hodně hlasitý sykavky, což někdo nechce poslouchat to, jak a tady toto říkám, tak si to, a mě to aj blbě se vyslovuje, takže já se snažím to vždycky pozměnit vlastně tak, aby to bylo přirozený pro mě, protože to jde vidět, když někdo říká vlastně slovo od slova něco, co dostal v briefu a není to pro něj přirozený, tak to video pak není prodejní, protože ten člověk to vidí, že to pro toho... Áno, cítiť to veľmi. Takže to je odkaz pre vás, ktorý chcete využívať UGC tvorcov, dajte na ich slová. Přesně tak. A keď máš taký ten voľný brief, tak ako vieš odhadnúť, že aha, tak toto urobím a bude to dobre? Tam je to trošku těžký, protože já nemám ráda úplně volný briefy. Já nemám ráda úplnou jako svobodu. Já mám ráda, když... Já jsem znamení Panny, takže jsem organizovaná, plánovaná a mám ráda plány, takže já mám ráda, i když mi ten brief dají takový, že se z toho dokážu odrazit. Nemám fakt ráda, a udělejte mi nějaký video tady na tento produkt, mně je to úplně jedno. Není to pro mě dobrý, protože já sice jsem kreativní, ale nemyslím si, že jsem tak moc kreativní. Myslím si, že na scéně je o hodně víc kreativních lidí, než jsem já, takže já fakt patřím do toho typu, kdy jsem ráda, když mi ten klient napíše body, z čeho chce, abych se držela. Klidně, ať mi aj navrhne třeba ten hook samotnej. Já buď ho udělám, pokud mě to půjde, nebo si ho přetvořím, ale vím aspoň ten styl, který by on chtěl a dělám to radši podle toho briefu nějakýho, než úplne voľne, no. Čiže máš rada ten, ako si spomínala, že vytvoríš nejaký návrh scenáru a ten si s klientom schválíš, nech nemusíš to na 3-krát pretáčať alebo Určite. meniť. Ja vždycky posílám scénáře dopředu a vždycky chci, aby mi to ten klient schválil, protože potom, až když to video posílám hotový, tak a něco je špatně, tak já se nechci znovu převlíkat a malovat stejně tak, jak jsem byla na tom videu, nastavovat stejně tu jak se to jmenuje? Polohu při tom natáčení, tu scénu. Tie propsy vlastně. tam, všetko to tam dať vyskladať. A nemám na to hlavně čas, takže já fakt vyloženě, když ten scénář posílám, což je 100% případu, tak tam dám i co budu říkat, jestli to dopředu zkusím a i jak to bude vypadat. Takže vlastně ten klient už dopředu ví, co ode mě očekávat. Občas se mi teda stane, že podle toho scénáře, že to není úplně doslova a doplatila jsem na to několikrát, že jsem si vlastně něco trošičku přehodila, protože mi to nešlo tak dobře, jak předtím a musela jsem předělávat, no, takže toto bylo takový, že jsem si musela uvědomit, že fakt, když ten scénář pošlu, tak to musí být tak, jak jsem to napsala, no. No z praxe tiež si to všímam, že áno, je to, že záleží od značky, keď je to nejaká značka, ktorá je, nedaj Bože, nejaký finančný segment, kde naozaj je dôležité používať tie správne pojmy. Čaute, my sme Maťo a Ľubo z basketbalového podcastu Druhá lajna. Playoff pokračujú, už sme v druhej sérii, takže mali sme čo rekapitulovať a aj sa pozerať dopredu na to, čo sa bude diať. 3 série vidíme inak zo 4, takže sme veľmi zvedaví, ako to dopadne. Pohádali sme sa? Trošku iba. Nájdete nás na všetkých podcastových platformách. Nám sa stalo v praxi, že bolo tam, že príchuť jahoda a nie je tam tá jahoda, ale je to len príchuť jahoda, tak jasne, chápem, že nemôžeme klamať zákazníka, že sa tam musia niektoré takéto veci pozmeniť. No ale predsa len je to reklamné video. A ako balansuješ na tom ľade, že je to reklamné video, ale stále klienti chcú autenticitu? No, já si myslím, že tu přirozenost tomu dává nejvíc to, že mluvím na tu kameru. Že já fakt vidím hodně videí, kdy to je třeba voiceover, což je super, je to super, ale není to už tak reklamní, si myslím. No ale potom to je, hej, v rámci tej postprodukcie alebo tých úprav je to náročnejšie o to viac, že musíš to celé pretočiť?
Lebo keď tam je ten voiceover, tak je to taká jednoduchšia cesta. Je to určitě jednodušší, ale pro mě to není úplně tak přirozený, nebo jak to mám říct, já si fakt ráda sednu před tu kameru s tím mikrofonem v ruce a s nějakým tím hookem a prostě takhle jdu. A to si myslím, že to, co to video udělá rozhodně přirozenější a to je asi ten balans, no, nebo nevím. Máš to tak v sebe, ti to tak vyhovuje, to je super, že si našla tú cestu, že toto je štýl spracovania, hej, ktorý tebe vyhovuje, ktorý ty máš vyskúšaný na svojich sledovateľoch, že sa im páči, zároveň si máš aj spätnú väzbu od klienta, že aha, toto je fajn, páči sa nám to, je to prirodzené. A tá prirodzenosť si myslím, že keď nájdú prirodzeného UGC tvorcu, tak potom si ťa asi aj si s tebou dohodnú potom asi aj viac spoluprác. Máš takých dlhodobejších klientov? Alebo skôr ide o jednorázové? Takhle, já abych to urovnala na pravou míru, já to UGC už úplně teďka dělat nemůžu, takže já mám měsíčně 1 video, maximálně 2 a takže tam není úplně možnost na dlouhodobý spolupráce a plus já si hodně vybírám, protože fakt tím, jak jsem teďka tou influencerkou, tak musím dělat UGC videa pro ty klienty, u kterých já i ten produkt bych reálně vyzkoušela, nebo nevyzkoušela, používala, nebo jsem s tím prostě 100% stotožněná. Protože se mi samozřejmě stalo, že jsem vlastně dělala video pro značku, která má různý doplňky stravy a tady toho. A bylo tam vlastně i pro ženské zdraví, úniky moči a tady to. A moje UGC video začínalo na téma taky tě trápí úniky moči? Což mě netrápí. A já jsem to video dělala v júnu minulého roku. Oni si koupili licenci na půl roku, takže jim končila někdy koncem novembra a moje tvář se stala známou někdy v septembri, takže potom se objevovaly komentáře, jakože se nemám umývat na myčce, že z toho já mám nemocnej močák a tady takový. Když to nebyla pravda, bylo to prostě UGC video. Tak chápem, že toto bolo rozhodnutie, že áno, končím z UGC, lebo presne toto je ako keby toto si treba uvedomiť, že ten UGC tvorca dáva do toho svoju tvár a tým pádom tieto licencie sú kľúčová vec, že nemôže, keď ju dá na dlhšie obdobie, tak tým pádom príde aj o ďalšie možnosti, možno iných spoluprác. Áno, exkluzivita, samozrejme. Exkluzivita, hlavne človek je mladý, vyvíja sa jeho štýl, čo sa mu páči, nepáči. Ano. Vychádzajú stále nové značky, konkurencie. Já si pamatuju jednu takovou kauzičku, kdy jedna holčina vlastně dělala pro, můžu říct Volt? Tak dělala video pro Volt, nebo takhle ne, dělala pro nějaký zdravý tabulky nebo něco takového, že vlastně jí zdravě a vlastně takže propagovala vlastně tu službu těch zdravých krabiček a o půl roku později dělala vlastně na Volt a jedla tam burger. A nepohlídala si, nebo nevím, jak to bylo, ale ty reklamy běžely ve stejný čas a cílovka asi byla zaměřená taky úplně stejně, takže se to ukazovalo stejným lidem, takže se to tam komentovalo, což nechceš jako UGC tvůrce, aby se tady toto stalo, no. Hej, mne niektorí influenceri potvrdili, že keď pri UGC tvorcoch je to tak, že keď nejakú tvár sleduješ, tak ten algoritmus Instagramu ti ponúka podobné tváre a tým pádom, keď ten UGC tvorca tvorí raz také video, tak tým pádom je ponúkaný, že nevieme, prečo to tak je, ale sme sa o tom s babami bavili, že sa to tak nejak spája. Nevieme, že či to bola náhoda, ale môže sa to niektorým profilom takto prepájať. Takže keď si v hlave spojím tú informáciu, čo teraz hovorím versus túto dievčinu, ktorá robila takýto typ kontentu, tak je to dosť nešťastné potom pre jednu aj pre druhú stranu, pre tú značku. A preto by si UGC zadávatelia mali presne toto možno overiť, opýtať sa, že a preto možno sa stáva to, že niektorí UGC tvorcovia povedia, že idem sa venovať týmto témam, týmto oblastiam a už si vyberajú, ktorým smerom ísť, aby sa im to presne takto nebylo. Určitě no. A ono teďka já věřím, že to je těžký, protože to pole těch UGC tvůrců, těch lidí je strašně moc. A aby si UGC tvůrce mohl vybrat, kterým směrem jít, tak si myslím, že hodně už musí být na ty úrovni, že má fakt hodně nabídek. Takže musí být známej, profi, prostě už to musí být, no. Ja som si uvedomila, že chcem ťa mať v tomto podcaste vtedy, keď som videla jedno z tvojich videí z marca a tam si veľmi pekne šírila know-how o tom, ako tvoriť UGC video, na čo si dať pozor a zaujalo ma, že šíriš svoje know-how, lebo nie je to zvykom a nie je to bežné, že niekto šíri svoje rady, tipy
Je to tak, no. Vieš si predstaviť ísť aj týmto smerom, že proste byť taký coach, lektor v rámci UGC alebo v rámci influencingu, v rámci tvorby kontentu? Asi jo, asi si to dokážu představit, přece jenom už ty zkušenosti nějaký mám a mě to asi aj baví ty lidi, těm lidem ukazovat. Já vím, že hodně UGC tvůrců mají svoje e-booky a coachingy vyloženě, že zabukuj si mě na hodinu a já ti řeknu všechno, ale mě asi baví to vzít tak, abych uspokojila nějakou skupinu. Nepotřebuju si myslím na tom úplně vydělávat a baví mě to tvořit přes ty videa. Takže jsem si říkala, a je o to aj dost zájem a to se mi líbí, že na tom mém profilu je zájem o to, abych říkala vlastně o tématě UGC a tak. No, takže tak poďme s tým coachingom začať teraz hneď a daj hneď prvú radu začínajúcim UGC tvorcom. Že čo by si, keď tak máš vypozorované, to platí pre tvorcov obsahu všeobecne. Každý, kto tvorí, či už na Instagram, na Facebook, na TikTok, na YouTube, že čo si všímaš, možno také nejaké chybičky, že že toto by som nerobila? Chybičky asi u začínajících UGC tvůrců je to, že oni si založí, teď to nemyslím biznisově, ale oni si založí svůj Instagramový profil a začnou tam v jednom z prvních příspěvků radit o tom, jak vlastně jako točit UGC videa a tak. Já si myslím, že to je takový docela velký red flag. Když někdo, kdo teprve začíná, tak zároveň i radí. Tak to bych asi možná poradila začátečníkům, že ano, založte si profily, ale neraďte tam. Ukažte vlastně sebe. Zkuste si zahrát na takového jakoby influencera a prostě dávejte tam zestřihaný videa o tom, co jste dneska jedli. Taková ta klasika, jaký jste měli den a ukažte tam vlastně ten svůj střih a prodejte se tady těmahle videama, ale určitě neraďte, no. To si myslím, že je chyba. A pak, co se týče těch videí od začínajících UGC tvůrců, tak si myslím, že chyba je to, že tam nemluví v těch videích. Většina z toho má strach a mě taky píšou holčiny, že chcou být UGC, ale že mají strach mluvit do kamery, že prostě se jim nelíbí jejich hlas a já říkám, tak to nebudeš UGC tvůrce, protože to je to hlavní prostě. Ti lidi potřebují vidět ten obličej, nechcou vidět tady nechty, jak umýváš něco, nebo chcou vidět prostě tebe s tím produktem, nebo s tou službou, nebo jak to mám říct, no. Takže toto, že vlastně začínají na těch faceless videích, který prostě klient nechce, který nezaujímou, takže asi to, no. A keď sa pozrieš možno na chybičky, ktoré chcú značky od UGC tvorcov, čo by si poradila značkám, ktoré chcú osloviť tvorcov obsahu, že možno toto im nepíšte, toto im píšte, že s čím si sa ty tak stretla? Asi to, že chcú video za barter. to asi, nevím. Ešte stále ti chodia také ponuky? Samozřejmě, hodně, no. A že ti klienti asi, oni si hodně myslí, že ten produkt stačí a asi někteří jsou aj takový, že si jako neuvědomí, kolik té práce zatím je, což já chápu. Já chápu, že mnoho lidem přijde úplně jednoduchý natočit to video, sestříhat a tak, že to vlastně není žádná práce, ale ve skutečnosti je. No tak jasné. Keby si označila danú značku, že máš, ja neviem, čo si vymyslím, máš ich oblečenie, máš ich kabelku, používaš ich kozmetiku a ponúknú ti tie produkty, lebo ich používaš. OK, ale toto je prípad. Jo. Jasné. Mně přišlo, to byl takový bizárek, že nevím, kdy to bylo, asi 3 měsíce zpátky, tak nějaký rybí tuk, že chcou UGC videa, že chcou 3 a že mi dají budget 1000 korun, 40 euro, a že si můžu nakoupit na jejich webu a že budu mít teda tu ampulku toho rybího tuku a tak jsem si tak říkala. Asi si mi neodpísala. Ne. Odepsala jsem jim, že děkuju za nabídku, ale že tohle úplně není pro mě a napsala jsem tam, protože toto mě trošku mě to zvedlo ze židle, že vlastně chcou po mně 3 videa, který mě dají, já nevím kolik hodin práce a vlastně nejsou schopni zaplatit. I ten barter je prostě strašně nízký. Lebo pre nich 1000 českých korun je v skutočnosti, dobré, ak majú maržu 50, tak je to 500 českých korun pre nich, hej? No. Máte radi podcasty a chceli by ste nám pomôcť ich zlepšovať? Chceme vedieť, pri akej činnosti ich počúvate, či vám prekáža reklama a aké podcasty podľa vás na našom trhu chýbajú. Záleží nám na vašom počúvaní, zážitku aj na vašom názore, preto vás prosíme o vyplnenie nášho podcastového prieskumu. Nájdete ho na www.zabavavpodcastoch.sk/prieskum.
teraz človek rozmýšľa nad tým, že či nevedia, alebo či sú takí vychcaní. Hej? Že teraz nevieš to tam zaradiť, že ktorým smerom Já si sa na myslím, to že pozerať. oni moc dobře ví. Oni prostě jen hledají, ano, zkoušejí, no. Tak neskúšajú niekoho iného. Přesně tak. Lebo presne, toto si človek neuvedomuje a o to viac, koľko proste času, energie, produkcie, postprodukcie a know-how a tá tvár. Aha, podľa mňa z toho všetko je tá najdrahšia tá tvár, lebo presne to, čo sme sa tu bavili, že ty budeš robiť produkty, hej, proste reklamu pre nich, ale nemôžeš robiť pre konkurenciu, alebo proste musíš si zvážiť, či sa chceš spájať s takým typom produktu. No, Přesně tak. je tam veľmi veľa takých akože bizarov a problémov. Mě to teď nenapadne, já vím, že mě to napadne až potom tady to, co bych jako značkám nejradši odkázala. Chcem sa spýtať, že podľa teba najčastejšie vznikajú tie problémy, že v ktorej fáze? Že či je to buď v rámci briefu, alebo v rámci možno nejakej komunikácie, alebo v rámci očakávaní, že kedy si sa stretla s tým, že si musela najviac vecí vypovedať tej značke, že či je to ten úvod, že tá úvodná komunikácia s tou značkou, tam sa to tak láme? Určitě, já si myslím, že ta komunikace je nejdůležitější a pokud není 100% nebo aspoň 90%, tak pak i to očekávání klienta může být vysoký a prostě pokud ten UGC tvůrce nemá ty informace od té značky, tak nemůže udělat podle mě kvalitní video, nebo ne, může udělat kvalitní video, ale nemůže udělat takový video, aby splnil očekávání toho klienta. Takže komunikace určitě je nejdůležitější. No to sú tie očakávania, hej, že niečo človek očakáva. A mňa by zaujímalo, keď už sme pri tých radách a tuto berem od teba tie tvoje rady a informácie, že čo ti tak opakovane dobre funguje v rámci tvorby obsahu, aj teraz v rámci influencingu? Že sú nejaké také, by som to nazvala, atribúty, vlastnosti toho obsahu, ktoré si povieš, že aby to video bolo dobré, tak musí byť také. No určitě to je přirozenost. To si myslím, že to ti lidi chtějí prostě vidět, jak ten člověk funguje, jak umí mluvit a tak. Myslím si, že to nejvíc funguje. Teďka už nejsme v té době, kdy funguje luxus a přehnaně estetický video a tak, ale to, co vlastně z toho člověka vyzařuje, si myslím. A to mně funguje u toho influencerství asi nejvíc, no. Že jsem prostě taková, jaká jsem. A s kým sa radíš, keď potrebuješ radu? Že že s týmto si neviem rady, že... No s přítelem, jasně, že s ním, že on je tady v tomhle o hodně dál než já a u něho ty rady A už mu radíš aj ty? Že počuj, neurob to určitě, radím mu v záběrech spíš, že já si myslím, že jsem lepší v tom, jak to natočit a on v tom obsahu, no, jak to, vlastně, že já mu, ty úhly. Myslím, že úhly, ano, ovládám líp jak on. Tak zase to budem všímať, normálne to bude pre mňa red car teórii. To poznáš teória červeného auta, že keď sa ťa spýtam, že koľko červených aut si videla, keď si sa myšla, tak nebudeš ich vôbec vidieť. Áno. Teraz vyjdeš von samé červené auto. Takže to teraz si to budem všímať. Baví ťa tvorba s ním? Baví hodně. Je to něco jiného, než co dělám já přirozeně a ty vtipný videa mě to hodně baví. A kto prichádza s nápadmi, ty alebo Filip? Určitě z 90% Filip, ale aj já tam hodím nějaký nápad a myslím, že to funguje vzájemně, no, že mu dokážu aj říct, co si myslím, že... Normálne si sa rozžiarila, keď si začala o tom hovoriť. Jo, mě to je baví. super, tak vidno, že ťa to baví. Paráda. Jo. Super. Takže keď si to tak zhrnieme, voľnosť alebo taký ten jasný smer, čo je niečo, čo ti tak viac vyhovuje? Si hovorila, že skôr chceš ten brief, ale Filip tiež je taký ten typ človeka, ktorý si... Ne, ten je opak. Ten je opak. On tu voľnosť spíš a ja zase spíš tú struktúru, no. Tak super, tak sa príjemne doplňate. Akože to je dôležité, že hej, že sa posúvate navzájom, hej, že idete proste tým smerom. Je tej práce tak veľa, že už uvažuješ, že riešiš a manažuješ si to všetko sama, alebo už uvažuješ nad manažérom alebo agentúrou? Asi neuvažuji, protože já mám ráda nebo takhle. Tu kontrolu. Jo, ano, já to asi potřebuju, že potřebuju s tím klientem být jak kdyby face to face, nechci tam mezi náma někoho a sice je toho hodně, ale já úplně na tom svém Instagramu toho nechci mít hodně, takže zatím je to v pohodě, no, zatím to zvládám, i když někdy odpověď prostě přidáš za 4 dny, už je extrém, ale někdy to prostě nezvládnu odpovědět do dne, do 3 dnů a tak. Myslím, že i já jsem odpověděla později. V pohode, aj tak klobúk dole, lebo že prišla vôbec odpoveď. My sa v praxi stretávame, že 50% odpovedí vôbec nepríde a preto sme radi, že v agentúre máme najviac priamých kontaktov, že proste
Ja si myslím aj v minulosti, keď sme aj s Filipom aj ostatnými komunikovali, tak väčšinou akože máme tam poznačené, že volať, WhatsApp, že každý má ako keby svoj štýl, čo preferuje, čiže keď už je tá prvá spolupráca a riešime, tak potom si už overujeme pri tej ďalšej, že ako máme komunikovať. A ja tiež mám svoje obľúbené spôsoby komunikácie a prepájania sa s ľuďmi, čiže každý je iný. Ja to vždy klientom tak vysvetľujem, lebo sa nám tu tak rozvohol v spoločnosti taký nešvar, že sa hovorí o influenceroch, že oni sú takí, že nevďační, ani neodpovedia na nejakú otázku, ani neodpovedajú na e-maily. A ja im poviem, že no dobre, a tej firme poviem, že počujte, prišla vám taká tá ponuka, že chcete kávovar do firmy? No prišlo, chodí to na náš infomail, chodia také rôzne ponuky a odpovedáte na tie ponuky? No nie, lebo nás to nezaujalo. No vidíte, tak vy to zoberte takisto, že tá ponuka, ktorá nezaujme toho influencera, tak on na ňu neodpovie. Čiže už predmet mailu by mal byť, že keď je to nejaká značka, určite, nejaká spolupráca, niečo, tak keď si poviem, že zaujalo ma to, tak odpoviem. A ja to vidím tiež pri komunikáciu či už s tvorcami alebo s influencermi, že niekedy tá odpoveď príde do 5 minút, niekedy deň, 2. Áno, sú situácie a to je výborná čitateľnosť, že keď ja vidím na Instagrame, že sú niekde odcestovaní, tak už poviem klientovi, však si pozrite na Instagrame, je odcestovaný, tak asi nereaguje kvôli tomu. Jo. Pretože je tam časový posun na všetky tieto veci. Je to o ľuďoch, takže vôbec z toho nemaj ako keby obavy, že odpovedaš neskôr, dôležité je tá slušnosť, že si odpovedala, to si cením. A proste takto to celé riešiť. Na záver tu mám takú jednu otázku z praxe. Že keby si mala dať jednu radu a taký ten, že ktorá má taký najväčší dopad na UGC tvorcov. Aká by to bola? Že rozmýšľala si možno aj 3? Já asi jedna z nejdůležitějších rad je fakt mít tu smlouvu. Protože pokud tu ten tvůrce nemá, tak je nahranej. Já jsem asi možná ta stará škola. Já mám ráda tady ty tabulky a tady toto všechno. Takže tu smlouvu, tu smlouvu mít. A pokud to nemá, si může u mě koupit třeba, ne, kvůli tomu to neříkám. Ale určitě ta smlouva, to si myslím, že musí být jako jakákoliv práce se dělá, tak je zasmluvněná, že jo. Takže 100% smlouva a mít svoji, protože si to může ten tvůrce regulovat, může si tam měnit ty odměny, ty podmínky, pokuty, všecko prostě, všechno tam mít, to je jedna asi největší rada. Co jako druhá rada? Ty jo. Ja by som zhrnula na také toho, čo si všetkého povedala. Mne tam z toho akože tak vychádzajú, že tá zmluva, to je super. A dobre, že to máš tak nastavené. To veľa ľudí sa popalilo na vlastnej koži a presne až potom to začalo riešiť. Takže keď sa niekto vie poučiť z našich chýb, nech sa páči, poďte do toho, treba zmluvu. A druhá vec, akože tá slušnosť v komunikácii, to, že odpoviem, aj keď sa mi niečo nepáči, že proste komunikuješ, ale to človek musí mať v sebe, že sú ľudia, ktorí sa im nechce komunikovať a sú ľudia, ktorí ich to tak zdvihne zo stoličky a odpovedajú aj tej firme, presne aj tej značke, ktorá si možno nezaslúži až tú odpoveď. Já třeba, to je taky dobrý, já mám vytvořený Notion, kde mám vyloženě zprávy, které jako odpovídám, takový jak na Instagramu je uložený zprávy, to mám taky na Instagramu udělaný, super. Tak mám vlastně i v tom Notionu, nebo můžete mít i v poznámkách, kdekoliv, vytvořený tady ty zprávy, ať už odmítnou tu nabídku, že to jen skopirujete a hodíte, nemusíte to vlastně ani přečíst celý, když už víte, že s tím nerezonujete, že to není nic pro vás, ale asi jo, ta odpověď je dost hlavní, důležitá, nechcete pak mít ty spamy, že někdo, já jsem měla jednoho, že jsem neodpověděla a pak jsem se dostala asi do nějakého jejich newsletteru, nebo co to bylo a pořád mi chodili, že... No tak to je najhoršia vec, akože podľa mňa najhoršia vec v roku 2026 pre mňa je mail, z ktorého sa nedá odhlásiť. Áno. Tak to je najhoršie. Super, Dani, tak prajem ti veľa kreatívnych a tvorivých dní. Děkuji. Nech sa ti darí. Já děkuji moc za pozvání. Tak bolo. Čuduj sa svete, máme tu ďalší kvíz. Áno, už sme dlho netestovali vaše znalosti z toho, či poriadne počúvate naše epizódy, alebo pri nich iba spíte. Takže opäť v máji sa stretneme na ďalšom dejepisnom kvíze nášho podcastu Tak bolo, ktorý bude v spote v Skypark Offices na Botovej 2 26. mája o 18. hodine. Prihlasujte sa cez zapotur.sk alebo sledujte naše sociálne siete. Prídite, bude to zábava a určite sa zase aj niečo nové dozviete. Tak bolo.